A teď! Aniele, počkej! Ty je milován, aniele, sapán, a každý pytlák to vždycky má. Les mi hoří, nebo řádí kulit choří. Tady všichni vás omluví. Počkej znovu, jak si lesapán. Znova jo, úplně. Musíš mi to říct, ale počkej, a nesmíš zvát, abych to... Já nevím. Lesapán, vždy je milován, aniele dvakrát. Aj, proč máš internet? Vem mu internet. Patíku, dej mi internet. Neříkej, že je to. Děkuji. Dneska vás omluví. Máš si, dáme to. A za to pirbijáčko? Pribijáčka, pusíte ty vole. Pirbijáčka pivo. Krát. Jsme se tam. My známe první notu, ne? První Děkuju za holky, za každý strom dáme. Pomalý Je to tak. Podrž mi to. Díky. Já ti to podržím. Mončko. Aniele stokrát. Vodejko nápise. Já taky děkuju. Máš to teplý. Já vím. A do ohně. Aniele stokrát. A každý pytlák to vždycky To máš v sobě teprve pátý, jo? Ale já musím. Ale piči, já nejsem opilý. To bych vypadal Předávám žezlo. No počkej, já ti to nedám, já si to uťukám. Vysaný. Já nebudu teď. No ale dá si ten chleba. Ale dělejme si dalším způsobem ještě napít. On to vychal. Vůbec, gazda. Nám to vypět, jo. No. Ale já to sám. To je Pepek. Na moci. Vypálej, to prepára souvá, na stůl nám to dávej, ať to s náma houvá.